Čauko. Nazdar, čau, čau. Nějak mě ještě... to tady... Jak mě to tady zlobilo? Už je to dobrý? Slyšíme se? Jasné, já počujem pohodě. Ještě opýtáme se chalanou a lidi, či nás počují. Jasně. Čo, si venčil? Ne, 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 já jsem tady už u toho seděl, čekal jsem a pořád nic, tak nevím, jak to by. Já jsem nikdy ve live streamu nebyl, takže aha. Jsem vůbec netušil, jak se mám připojit. Takže jsem ti posílal žádost a ty si asi potvrdil. Tak. Áno, presne tak. Slyšíš mě dobře? Nevím, jak s těma sluchátkama, jestli... Vieš čo, ja ťa úplne super jo? Počujem, luxus. No dobre, tak jaký si mal deň? Dneska, tak takový klasický pátek, takže protože mám autoservis, takže ten pátek je většinou takový dost hektický, lidi si chtějí vyzvednout svoje miláčky na víkend. Takže je to takový vždycky blázinec, i když dneska jsem se utrk drobe dřív kvůli live streamu, abych to všechno stíhal, vyvenčit pejsky, všecko zařídit a teď jsem prostě připravený. Takže super den. Super, takže můžeme začať. Máme před sebou toho dost, aj otázok, aj těch tém, které jsem vymyslel já, alebo teda které jsme si super. Spolu prebrali. Dobre, takže môjim dnešným hostom je človek, ktorý je najviac spájaný asi so značkou Imperial Bates. A takisto jeho možné vidieť v spolupráci s značkami, jak je Ridge Monkey, jak je napríklad Giants Fishing, Witchwood a podobne. Je to určite skvelý otec, ako je vidieť z jeho storyčok. Skvelý chalan, srdcom kaprár a človek, ktorý na YouTube vystupuje pod pseudonymom alebo pod sériou videí Carp Show. A dámy a páni, milí posluchači a moji diváci, privítajte v tomto podcaste Martin Jandík. Martin, čau. Čau, čau, zdravím všechny a jsem moc rád, že můžu být v tomhle skvělém podcastu a v téhle live show. Super, ty si můj vlastně tuším šiestý host, jak se nemýlím. Aha. A musím ti povedať na rovinu, že si človek, ktorého najmenej poznám. Je to asi tým, že sme nedošli nejak spoločne do kontaktu osobne. A samozrejme na YouTube, na sociálnych sieťach ťa registruje, čo asi viacerí ľudia, ktorí sa pohybujú okolo kaprariny. A vedel by si trošku ty spraviť nám taký prierez, jak si sa dostal k rybolovu, kedy si začal? Tak na začátek, pretože som z Plzne, si tady odevřu Plzničku. Protože to bude dlouhý vyprávění. Tak abych tady nezdržoval. Na zdraví všem. Na zdraví. Tak co se týče mojí kapraři nebo rybařiny celkově, tak samozřejmě jsem začal jako asi každý můj ročník, nebo už se nepovažuji úplně za nejmladšího. Bylo to úplně v dětství klasika na splaveček, takový to klasický pomalý obrážení. Já jsem totiž z rodiny velkých lovců, všichni kolem mě jsou myslivci. Děda, táta, jeho brácha, strejda vlastně, bratranci, můj brácha. Takže vlastně ten lov celkově už máme odmala nalitej jako do vínku. Máme ho v krvi. A takže jsem vlastně od malička měl chuť všechno lovit. Bohužel úplně odmala jsem měl i nalito to, že co se uloví, to se musí taky zastřelit. Takže vlastně dostali jsme vzduchovku, to už jsme lítali u babičky po dvoře. Na vymezeném pozemku nebyl jediný živý ptáček, jediný živý tvor. Ale to mě bylo tak 7-8 let. Bohužel po času, pomaličku jsem začal zjišťovat, ne bohužel, ale možná bohudík, že ta myslivost nebude úplně pro mě, protože vlastně to, aby někomu ty rodiče nebo můj táta, aby mi dal flintu a poslal mě v 10 letech třeba do lesa samotného, což je vlastně úplně nereální. A já jsem vlastně zjistil, že ta rybařina je absolutní svoboda. Tam jsem si mohl dělat, co jsem chtěl. Za mých mladých let to bylo ještě tak, že nás rodiče pustili v 10 letech kamkoliv nebo v 8 letech. Mohli jsme jít na celý den někam k vodě, nikoho to nezajímalo. Dneska už to tak samozřejmě není, protože sám mám děti. Sám mám 8letýho kluka dneska, nebo za 3 měsíce mu bude 8. A neumím si představit, že bych ho poslal někam samotného k vodě. Za mě to bylo tak, že díky té rybařině jsem získal obrovskou svobodu a díky tomu jsem se vlastně k tomu dostal a drží mě to do dneška.
Tak to je takový úplně můj začátek. Postupně se to všechno začalo prolivat životem, ženy, píseň, zpěv, pak úplně to ta rybařina nebyla to, co je třeba dneska, ale postupně jsem k tomu získal takovou úplně lásku, že už vlastně bez toho dneska si neumím vůbec představit žít. Jaký si ty ročník, koľko máš rokov? Keď sa smiem spýtať. 37. Ó, tak to si taký rovesník, napríklad z Kopexa a takto. Tak. No, tak už táhne na 40, no vlastne samozrejme v hlave mám pořád 20, no 25. To, tam se to pořád tak nejak drží, ale samozrejme ten vek pomalu přibývá, ale tak, jak říkám, tá hlava je nastavená 25 a pořád si to tak držím, no. Jasné. Marek Šejbal ti tu píše, že už si starý kokot. Tak. Pozdravu ho. Dobre, takže ty si tiež asi také tie klasické začiatky, ja neviem, na kolienko, jasne. Žížalka tak, a podobne. Tak. Teraz si čisto boilies? Takhle, byl jsem dlouhý roky, než samozřejmě můj syn dorost zhruba do těch 5 let, kdy začal být taky v té rybařině hodně aktivní. Má to tam zase nalitý, je to další generace blázna, který miluje úplně všecko, co se lovů týče. Takže až díky němu potom jsem se pomaličku začal zase vracet, protože jsem mu to chtěl ukázat úplně od začátku a ne ho brát jenom na ty kapry. Takže jsem ho vzal na spláveček, na vláčku a postupně díky němu jsem si zase všecko krásně oprášil, osvěžil. Vytáhl jsem starý feeder, který jsem nepoužíval snad 7 let nebo 8 let, tak jsme ho společně vytáhli a je to super. Jakože určitě je důležitý tu kaprařinu si promixovat i takovýhlema jinýma způsobama lovu, protože člověk získá úplně jiný obzory. Tak jak se chová třeba bílá ryba, tak pořád je to živočich ve vodě a chová se podobně jako kapr. A jsou si hodně podobný, i když samozřejmě ten způsob lovu jiný, ale dá se potom získat další jakoby návody k tomu lovu toho kapra. Takže to jako důležitý i pro ty dneska mladý. Dneska mi přijde, že každý rovnou skočí do kaprařiny rovnýma nohama a je škoda, je ochuzený o spoustu jako super zážitků ostatních rybolovných technik. Jasné, presne tak. Napríklad takto ja som to mal, ja nechytám dlho, ja chytám 10 rokov a hneď som skočil do boilisov. A teraz už postupne začínam si uvedomovať, že sa trošku aj vrátiť k tým začiatkom a k tým takým klasickým by nebolo zle. Dobre, super. Pamätáš si na tvoj prvý kontakt s guličkami, s boilisom? No, to si pamatuju úplne presne. Začal na to chytať postupne môj kamarát, ktorý pomaličku k tomu začal jakoby přičuchovat. Já jsem už chytal že ryby, chytal jsem na těžko, na bramboru. To bylo možná moje první boilies, protože vlastně starší brambora, která byla uvařená prasatům, ideální stav, krásně to drželo, propíchnout. Hlavně nenechat koukat háček, protože to by ten kapr poznal. A ten můj kamarád začal už něco takového oťukávat. U něj jsem to viděl poprvé. Chytali jsme to tak, že se kupovali 2.0 háčky. Myslím si, že to byl Richwood nebo něco takového, boilies, anglický, úplně jako červený. Pro mě to bylo, já jsem si myslel, že to je umělá hmota. Tenkrát jsme si kupovali 2.0 háčky a to boilies jsme propichovali skrz háček, navlíkli jsme ho až na to dlouhý ramínko, nechali jsme koukat háček a takhle jsme chytali. Takže to byl takový úplně prvotní kontakt s boiliesem. A postupně se to informace jsem začal zjišťovat a úplně první jakoby značka, kterou jsem vyloženě si sám koupil, tak potom byl, myslím, že Václavík, ale to asi 99% Čechů. No. Ano, to byl jeden z prvých jasných výrobců, byli jsou u vás aj u nás. Dobré, pamätáš si také revíry alebo vody, kde jsi vyrastal? Tak já jsem ze západních Čech, což je slušně řečeno prdel světa. A co se týče boilisových revírů, kde se dají chytat velký kapry, tak ty tady prakticky jako nemáme. Takže my jsme vyrostli tady na rybníkách, kde je zažitá taková ta klasická rybařina, bobkařina, kde se všechno zmasí, co tam je. Takže najednou my exoti jsme mezi ně přišli, začali jsme chytat ty kapry nějaký. Samozřejmě jsem nechytal velký, když jsem chytil 70 cm kapra, tak to byl pro nás zázrak.
Ani jsme se s těma rybama nefotili, nebyl ani důvod. A teď mezi těma dětkama jsme najednou to začali pouštět a byli jsme tady obrovský exoti. Možná, že to je ještě i do dneška, protože ty naše západní Čechy opravdu jsou dost jakoby pozadu oproti ostatním krajům, protože ty vody tady nemáme, neteče nám tady Labe, nemáme tady pískovny, nic se tady nikdy netěžilo, máme tady opravdu jenom malý rybníky a těm velkým kaprům se v takových jako podmínkách vůbec nedaří. Takže dneska už se to posunulo drobet, ale víceméně jsem začínal tady u nás. Malá řeka, která mi teče tady pod barákem, ale nic velkého, byly to spíš takové oťukávačky, nebylo to nic závažného, jakože fakt jsem to jenom zkoušel. A ani vlastně v tu dobu pro mě ten styl toho kapraře nebyl životní styl. Já jsem to měl jako dovolenou odpočinek, měl jsem úplně jiný koníčky, hrál jsem fotbal, jezdil jsem motocross. A tohle to bylo vždycky takový ten útěk, jenom chvilkovej. Jo. Já jsem třeba jezdil, nebo na kapry jsem nejezdil tak často, jezdil jsem 3x do roka na týden. Jakože. Pak občas jsem šel tady, ale fakt jsem tomu jako nevěnoval tolika času. Pamätáš si, Martin, rok na to, že na ten rok, kedy sa to zmenilo? Kedy si uvedomil, že tak toto je životný štýl? Tak, to si pamatuju naprosto přesně. Určitě všichni znáte Tomáše Blažka, to je taková naše česká ikona. Jasné. Přes různý takový osud jsem se s ním seznámil. Tomáš mě pozval k němu na Samberg, už je to hromadu let. To už jsem teda jakoby na Bojlis aktivně chytal. Chytal jsem Lukáše Krásu v tu dobu. Ale jak říkám, tady u nás, když jsme chytli opravdu 70 cm kapra, tak to byla topka. A já jsem vyrazil na ten Samberg za ním. On první večer to nahodil. Ráno mě zbudil a měl v podložce položenou 17-kilovýho šupináče. Já jsem tam přišel, on byl vlastně zakrytej v té podložce. On to takhle odkryl a v tu chvíli, kdy jsem toho obrovského kapra, který já jsem myslel, že odpadnu, jakože to jsem v životě neviděl, myslel jsem si, že to je nějaký Tyrannosaurus, protože to byl šílený. On to odkryl, já jsem to viděl, v tu chvíli jsem viděl, že tyhle věci, tyhle obří ryby chci chytat. A od té doby to se mnou jede obrovský bomby. Mm-hmm. A dobré, ty aktuálně, ty si teda spomínal v tých začiatkoch, že si teda pričuchoval aj také tej klasické kapraryne, sem tam feeder. A teraz aktuálne vyznávaš aj nejakú inú rybolovnú techniku? Alebo či si v zime napríklad ideš zavláčiť, alebo ideš niekedy v lete na slnce? Vôbec. Jenom díky tomu juniorovi, díky Martinkovi, tak to je jediný, proč jako měním něco, na co jsem zvyklý, protože já už dneska tou kapraženou tak žiju, že ji vozím non-stop v autě. Já mám plný auto krámu, vlastně moje auto už je i bivak, takže pro mě už to ani není zajímavý. Já když chci jít na ryby, tak musím jít aspoň na 2 dny. Jinak mě už nebaví ani chodit na kapry na 2 hodiny. Jakože já už potřebuji prostě pořádně jako nasát ten čas a hlavně mám podnikám už asi 15 let. A máme asi 3 biznesy různý. A je to pro mě hodně časově náročný, spoustu stresu, není to úplně jednoduchý. A jenom ta kaprařina mě dokáže jakoby od toho vypnout. Jo? Že si nahodím v klidu, sedím u prutu 2 hodiny, 3, pak si jdu třeba do auta. A je to vlastně úplně jiná činnost, než klasická, co chodím do práce. Takže vlastně vláčka mě vůbec nebaví, to mě vůbec nebere. Chodím jenom s malým, toho to bere šíleně. Ten je úplně psychopat. To jako, ten si myslím, že se s vláčkařským prutem narodil. Toho samozřejmě vůbec nebaví nějaká položená, to vůbec, jenom vláčka. Tady to, co nachytal u nás na řece letos, je, letos, loni, to je masakr, to jsem tady já nechytil za celý život, co tady bydlím. A tak on je jediný důvod, proč měním jako techniku, že s ním jdu, ale jinak jako vůbec mě to jako nebere nic jiného. Ja to na chvíľku teraz preruším, bo chalani v čete riešia, či bude záznam. Záznam samozrejme bude. Jasne. Na YouTube, na Ultimate Car TV, alebo je to aj na Spotify. Všetko to bude zajtra vlastne. Spotify, Podcaster, Anchor a podobné takéto platformy. Čiže áno, záznam určite bude. Super. A dobre, pokračujme. A teraz aktuálne teda hovorí, že
tvoja oblasť, tam, kde ty bývaš, tam, kde žiješ, je trošku taká slabšia. A kam chodíš najčastejšie teraz na ryby? Lebo, tak... prepáč, že ťa preruším, lebo väčšinou chalani majú, u vás je proste labe, je, aspoň teda na sociálnych sieťach vyzerá labe, že to je alfa omega kaprariny v Čechách. Tak, samozrejme je to... Takže tak, máš nejaký revír, kam chodíš? Tak je to práve to labe. Je to proste tak, to labe protíná celou vlastně celou Českou republiku. Je to vlastně naše největší řeka. A má už od počátku prostě největší dispozice k tomu, aby generovala ty největší ryby. Ta řeka je nádherná v tom, že se neustále mění. Není to jako pískovna, kde se dá koupit, kde se dá chytit samozřejmě. Dneska český rekord se chytá na pískovně. Nechytá se v labi, i když věřím, že časem v té řece opravdu ten rekord bude. Ale prostě je to pro mě láska od jak živa. Já, co jsem vlastně začal jezdit za kaprama dál, tak všichni vlastně jezdili na pískovny, protože to bylo snažší. Ale mě ta řeka od jak živa strašně bavila. Obzvlášť to labe. Jakože to je prostě pecka. Neustále se to mění. Pro mě ještě, který to mám, já to mám zhruba 220 kilometrů nebo 230 kilometrů. Takže je to obrovská výzva. Proto říkám, že když jedu na ryby, tak jedu aspoň na 3 dny. Aby se mi to vyplatilo celkově. Ale v rámci toho spojení té vzdálenosti a neustále měnících se podmínek, který já dřív nemohl zjistit, dneska mám při labi spoustu známých, zavolám nebo napíšu a vím, jak to tam je, jestli to teče málo, padá to pol nebo cokoliv se děje, tak dneska to vím, dřív jsem to nevěděl, vyrazil jsem a zrovna konkrétně trefil jsem topol, nevím, jestli to znáš, když kvete ano. U řeky topol, to je šílený, to máš obrovský dredy na vlastích nebo na šňůrách. A to jsem dřív nevěděl. A to mě bavilo, že jsem tam přijel a vlastně jsem zjistil, že to je totálně nechytaný, ale i tak jsem se s tím popral. A opravdu od jak živa prostě zbožňuju labe a je to pro mě taková největší srdcovka. Mm-hmm. Takže ty, když chceš jít vlastně na nějakou rychlovku, tak jdeš na to labe 220 km, dá se povedať. Tak, když chci na rychlovku, tak samozřejmě mám tady kousek nějaký vody, ale kde vím, že kaprů na 10 kilo třeba plave 10, víc ne, a jsou to 10 hektarový vody. Takže tam jdu na ty rychlovky s pocitem toho, že tam opravdu něco plave a mám šanci to chytit, ale většinou se to nepodaří. Jinak to labe se plánuju vždycky tak prodloužený víkend, to je ideál. Jasné. A dobre, poďme teraz sa trošku porozprávať o tých tvojich spoluprácach, lebo aj na storičko došla jedna otázka, koľko máš aktuálne spolupráci, lebo vo videách je vidieť, že máš dosť toho, tak, či by si to vedel nejak, jakými firmami si prešiel, s kým teraz aktuálne spolupracuješ, na akej úrovni to je, trošku to popísať. Tak bojili si, když jsem vyzkoušel jakoby opravdu, že jsem si je cíleně kupoval, dřív jsem neměl žádný spolupráce, jenom jsem si je cíleně kupoval, tak byl první Václavík, tam to bylo jasný. Vlastně nebylo moc na výběr, jako kamkoliv jsem přišel, byl jenom Václavík. Pak začal vyrábět bojilý Lukáš Krása a samozřejmě každý už pomaličku, už tady byl Karel Nikl, už pomaličku se to začínalo rozdrobňovat. Ale já jsem byl vždycky takový, že jsem šel proti proudu. Nikdy jsem nechtěl chytat to, co ostatní, ne všichni chytali Karla Nikla, tak já jsem šel a začal jsem si kupovat krásu. Toho jsem si kupoval klasicky, bez nějakých jakoby pomocí. A pak právě jsem spadnul do klína zmíněnému Tomášovi Blaškovi, který v té době měl zastoupení Imperial Baits. A to byl ten čas, kdy jsem spadnul pod tyhle křídla, tyhle značky. Moc se mi teda nechtěla, vzpomínám si na to do dneška, že ne, že by mě přemlouvali, ale říkali mi, chodíš s náma sem na ryby a chytáš krásu. Tam tu dobu chytali všichni Imperial, jako to byl základ. A já jediný exot pořád na ty červený a žlutý kuličky jsem tam pral ty voskovky. A ryby jsem chytal stejně, ale jak jsem tam byl mezi těma a bylo to přátelství, tak jsem to bral už potom, jak je takovou jakoby povinnost na to chytat. Tak z toho důvodu jsem pod to spadnul. No a drží mě to dodnes. To je taková, že ještě teda navážu, tak to je taková ta hlavní značka, pod kterou jsem. Popravdě nemám ani, nikdy jsem s žádnou značkou neměl žádnou smlouvu. Mě, kdyby někdo hodil smlouvu na stůl, tak utíkám a už by mě nikdo nechytil. Oni to všichni ví, všechny značky, které kolem sebe mám, tak mám proto, protože vím, že jsou dobrý, vím, že dělají dobrý produkty a vím, že mě nemučí žádnou smlouvou. To je pro mě, už jsem to zmínil na začátku, když jsem byl malej,
ta svoboda. A tu svobodu já si potřebuji držet do dneška. Mě když se nechce dneska dělat nějakou zprávu od vody nebo nějakou takovouhle blbost, tak to prostě dělat nebudu. Ta firma ví, že sám od sebe nějaký výsledky vytvářím, protože mě to baví, ale ne protože musím. A to je vlastně moje odpověď na to, s kolika značkama spolupracuju, ani to sám kolikrát nevím, protože já jsem schopný třeba do Carp Show si ty produkty i koupit, jakože mě to vůbec nevadí. Třeba jsem tam měl rohatinky, které se vlastně zasekávají, taková gumička, a koupil jsem si je, protože jsou peckový, a vůbec jsem nikam nepsal, jako hlejte, já mám Carp Show, pošlete mi to. Vůbec, prostě si to koupím, protože je to super. Jako. A takhle to mám i s ostatníma značkama, s Giant Fishingem, s Witchwoodem, je to úplně stejně. Je to prostě jenom ústní dohoda, oni pomáhají mě a já pomůžu jim. A pokud i jsem to vlastně, protože tyhle ty zastoupení těchto značek má Lukáš Grof, super člověk, tak s tím to vlastně máme dohodlý, tak i jsem mu to na začátku řekl, že chci jenom věci, které jsou opravdu dobrý. A mm-hmm. i jsem mu řekl na rovinu, že když to bude špatný, že to řeknu, že to napíšu nebo to řeknu do videa, že s tím nemám žádný problém. A tam je opravdu výhoda, že ty věci jsou dobrý a není potřeba vůbec se toho bát. Takže to jsou moje spolupráce. Jasne, chápem, chápem. Čiže proste vlastne máš vyskúšané aj ty tie veci, odporúčaš to ľuďom cez sociálne siete, cez YouTube, prípadne cez nejaký Facebook, Instagram a tak. Je to vlastne prezentuje. Jasné, rozumiem. Dobre, Imperial Baits, hovoril si, že to je taký tvoj, taký main. Tam si hovoril, že Tomáš Blažek bol, potom tam bol Forst. Tak, tam tak David Forst. Kdo má teraz zastúpenie? Nikdo. Dneska je to tak, že oficiální zastúpení pro Českou republiku už není. Já jsem tady vlastne pouze ambasador tý značky, to znamená nemám na starost nic, kromě českého týmu, lidí, který chytají pro tu značku, o který se starám. A český zastoupení jako takový, jako bylo dřív, jako se to dělalo za Tomáše, vlastně prvně to měl Karel Nikl, pak Tomáš Blažek a pak to měl David Forst. Tak to byla ta klasická český zastoupení, kdy oni to nakupovali a pak to tady distribuovali. To už dneska není. Dneska si to jedeme tímhle způsobem, že jsou tady vybraných pár lidí, teď momentálně 5, který tady tu značku zastupují, jakože za ní chytají, jsou sponzorovaný a ostatní si obstarává už management, už si všechno dělají přímo v Německu, přímo Max Nollert. To samé objednávání, všecko to je přímo z německého webu. Konkrétně teď už, co vím, tak během 2 měsíců by to mělo být v češtině komplet, takže to bude super. Takže je možné si na německém webe normálně preknout language. A... Jo. Teď zatím ještě to není. Je tam němčina, angličtina, francouzština, maďarština. Čeština je připravovaná. Super na tom je, že funguje dneska to PPL-ko nebo DHL-ko, nebo kdo to vozí, nebo GLS-ko, tak fungují super. Ta doprava stojí 7 euro z Německa. Sice je to trošku delší, protože v Německu neznají dobírku, to vůbec neví, co je. To jako je pro ně zprostý slovo, takže oni si tam věří, buď to se to platí dopředu, nebo se to platí po obdržení balíku. Pro Česko je to tak, že si to platí všechno kartou dopředu. Takže to je taková jako jenom změna oproti předchozímu, protože 99% Čechů všichni chtějí objednávat jenom dobírkou, jako všichni. Ano, a v Německu ano. To není. No. To jsou také, hej, té starší generace neverí a tým kartám a týmto věcem. Tak... Ve výsledku je to stejný, jakože sice máš balík v ruce, ale stejně víš prd, co v něm je, takže když ti někdo bude chtít poslat cihlu za 5 000, tak ti ji pošle. Jakože. Ano, a samozřejmě ano. Němci tohle neznají, tyhle ty český podvody, takže proto my, když jsme s Maxem řešili to zasílání do Čech a já jsem mu vysvětloval, co to je dobírka, tak to úplně nechápal, jakože, co to jako je. Jo, takže... A to je jediný rozdíl oproti stávajícímu stavu. Jo? Ale jinak to funguje, funguje to super. Mm-hmm. Ja tu mám ešte jednu takú podotázku poznačenú k tomu Imperialu. Či si spokojný? Predpokladám asi, že áno, keď si v nich už nejaký ten rok. No tak spokojný som určite, pretože na to bojlí schytám strašne léta. S Maxem jsem nikdy neměl žádný problém, ani s těma klukama předtím nějak jsem tím proplouval vždycky úplně v pohodě. Takže spokojený jsem absolutně. Kdybych nebyl, tak už tam dávno nejsem. Nejsem takovej typ, který by chytal něco nebo pro někoho za to, že dostanu slevu. Dneska mi píše spoustu mladých kluků,
nejčastejší otázka na mne bejvá, jak sa dostať ako tester k nejakému týmu. To je nejčastejší. Jsem takový, že opravdu odpovídám vždycky všem. Neexistuje u mě, rodiče mě takhle vychovali, pro mě je Facebook, Instagram, jako když si píšeme dopisy, takže když mi někdo napíše, tak opravdu odpovím. Je to někdy složitý, ale snažím se těm klukům mladým vysvětlit, aby se nehnali do žádné spolupráce. Teď dneska je to nesmysl, to, že jim dají 30%, tak si z nich dělají akorát ovce, nic jiného, který vlastně zadarmo produkují tu značku a samozřejmě všichni, kdo si někdy třeba Boilies vyráběl nebo vidí pod tu pokličku, tak ví, za kolik se dá vyrobit Boilies, a když dostane někdo 20 nebo 30% slevu, tak to pro toho výrobce není žádná investice. Proto i my máme vlastně jenom omezený počet lidí v týmu a snažíme se to vrátit do těch starých kolejí, kdy ty jsi se dostal k nějaký značce, tak to byla výsada. Dneska v uvozovkách tester už je úplně každý. Jo. Takže se právě snažím těm mladým vysvětlit, ať se do toho neženou, ať si počkají, ať si v klidu vyberou, vyzkouší. Samozřejmě lidi volají i k mně, protože chtějí do týmu Imperial Bates. A já, když se zeptám, jestli už na to byli z někdy chytali, tak vlastně ještě ne. Tak přece já jim nemůžu dát slevu nebo zvýhodnit je oproti ostatním, když ani neví, do čeho jdou, a za měsíc mi řeknou, že ne. To je prostě dneska to takhle funguje. Takže těm mladým právě říkám, ať se neženou zbytečně do takovýchhle uvázaných velkých okovů. Už mal si nějaké ponuky aj z jiných, z nějakých konkurenčních, možno jasné, českých? Jasné. A tak bude rád. Ne. Měl jsem takový nabídky, který by asi nikdo neodmít, ale já už jsem to před chvilku vlastně řekl. Já i kdybych si to měl kupovat za plný Imperial Bates, tak si to budu kupovat dál. I kdybych jednou už třeba nebyl ambasadorem České republice, neměl tu funkci, jakou mám, tak bych na to chytal dál, už bych neměnil a už by mě nikdo nikdy takhle nečap, protože je to pořád o té svobodě. Je to jenom celý o tom. Měl jsem to předtím za Davida Forsta, kdy jsem natáčel vlastně Carp Show za něj, když měl to zastoupení, tak v tu dobu to začalo, moje Carp Show, a stálo se mi párkrát, že prostě bylo to tak, kdy jsme narazili proti sobě, kdy on měl nějaký rozbroje s nějakou značkou a řekl, tohle tam v tom videu nesmí být. A tohle taky ne. A v tu chvíli pro mě to všecko naráží na tu moji osobní svobodu a už je to problém. Už to není svoboda. Takže já bych nikdy k nikomu jinému nešel. Nikdy. To se nikdy nestane. Dneska už si myslím, že už to všichni ví a už mi žádný nabídky nechodí. Dobře, což je možná super, škoda. Třeba by přišla nějaká raketová. I když já bych stejně svůj život neopustil, takže to je jedno. Ty si, já nevím, či jsem to teraz někdy možno týždeň, možno dva, možno viac dozadu postrehol, nevím, či na Facebooku alebo někde na Insta, od teba taký príspevok, si tam uvádzal, koľko kilometrov si tento rok najazdil a také veci, že akože ty si mal taký trošku, ty si tu korunu tak trošku akože ignoroval, ne? No, úplně ne, protože vlastně na jaře, když to přišlo, tak protože mám autoservis, to už jsem asi říkal, tak pojeli to vlastně u nás v Čechách, nevím jak u vás na Slovensku, ale u nás v Čechách to pojeli všichni jako dovolenou, tu první vlnu. Takže všichni vyrazili na Capri, všichni, a mě nastrkali auta do servisu. Takže my jsme bouchali hodiny, my jsme vlastně první dva měsíce byli zavřený jenom v dílně. To bylo šílený, já byl úplně vyřízený, na všechny jsem koukal jak chodí na ryby, já jsem nemohl. Pak to skončilo a přišel můj čas, všichni šli do fabrik a já jsem začal jezdit. Je dobrý výhoda toho, že podnikám, je to, že můžu skončit, kdy chci a můžu odjezdit, kdy chci. Není to úplně tak, že bych mohl od pondělí do neděle sedět na rybách, to ne. Ale v poslední době jsem začal praktikovat to, že jednou za 14 dní skončím ve středu, už vlastně jdu ještě do práce, čtvrtek už ne a čtvrtek už ráno mažu na ryby a udělám si takový prodloužený víkend. To je takové super. No. Servis máš normálně otvorený, je? Len tam nejsi. Jasně. Já mám zaměstnance. No. Jasně, chápem. No, takže je to super, jasné, keď podnikáš a můžeš si zmanéžovat čas, jasné, no. To je super. Tak to je taková jediná výhoda toho podnikání, jinak je to katastrofa. Ano. Podnikat tady jakoby v České republice je teda palba. No. Zvlášť teď. Československo. No, my nemám, máme ještě kavárnu, takže to je úplný mazec. To vlastně tam je paní, takže to máme teď v okýnko. Tak kdyby chtěl někdo přijet,
môže prísť do okienka. No ja mám zase reštauráciu a to je veľmi podobné. Tak to je taký super, no. Krabičky. Krabičková rieta non-stop. No. Dobre, poďme sa pozrieť trošku bližšie na ten tvoj rok 2020. Skús spraviť taký nejaký prerez, jak to hodnotíš, kde si bol, čo si chytil. No, rok 2020 začal super. Plány byly obrovský, hlavně kolem Carb Show. Měl jsem v hlavě Balaton, měl jsem jít natáčet závody, jenom vůbec nechytat. Měl jsem tam věc, chtěl jsem si tam natočit Carb Show z pohledu ne závodníka, ale takového pozorovatele. Myslel jsem si, jak to bude super díl. Na to jsem se strašně těšil. Byl jsem zapsaný i jako čtvrtý člen v jednom týmu, abych vlastně mohl všude. Tak to víme všichni, jak dopadlo, to se zrušilo, měl jsem další plány, zase do zahraničí, na Slovensko jsem chtěl jet na řeku natáčet, na Dunaj, to všechno padlo s koronou, takže jsme rychle vymysleli plány, které jsme vymysleli, to všechno jsme natočili, co jsme chtěli. Pro mě vlastně dneska podstatný je vůbec na ty ryby jet. A co se týče mýho roku 2020, nebyl úplně tak silný na velký úlovky, ale dneska už to tak neberu jako dřív, kdy jsem se opravdu honil za těma obrovskýma rybama. Dneska mě udělá radost každý kapr. Už to tak fakt mám, už to není ani kliše, jakože i malej kapr je udělá, kapr. Tak je kapr, udělá radost. Já to tak fakt mám, protože všechny ty revíry, dobrý revíry, mám spojený s tou velkou vzdáleností. A jet 500 kilometrů, abych tam 3 dny seděl a koukal do vody, není úplně jako super. Takže ani nevím, co bych jako vyzdvihnul v té sezóně. Je to prostě tak, že užil jsem si to od ledna až do prosince. Já to každý rok mám prostě tak napálený, že mě ten čas tak rychle plyne, že to nestíhám ani pozorovat. Já i zapomínám strašně, jakoby, kde jsem byl, jaký kapry jsem nachytal, kdybych neměl mobil a v tom mobilu fotky, tak vím úplný kulový, co se stalo. Já vždycky vlastně na konci roku si musím projet s telefon, abych si zaspomínal, kde jsem všude byl, co jsem všechno dělal. Na tom je právě super to video, což víš, co víš i ty, že to vlastně tam to zůstane a ty vzpomínky, které zapomeneš, tak stačí si to pustit a všechno ti to najede zpátky a to je super. To je takže topka. Vlastně pro mě rok 2020 je vždycky nejvíc spojený s Carb Show a to je prostě taková alfa omega, takže ta se vydařila, takže super. My keď sme tu teraz, som sa ťa pýtal na ten prierez, ja som postrehol, že si bol na Berounce, neviem, či to dobre hovorím, to je řeka. Berounka, asi áno. Vás. Áno. A pýtal sa nás Tomáš v storičku, že jaký máš na ňu názor a čo sa ti tam podarilo chytiť? Tak Berounka je taková podsrdcovka srdcovky, tu Berounku mám zhruba 100 kilometrů. To je taková střední řeka, je to podobný jako Malý Labe, je to zhruba tak velký. Ta řeka je pro mě kouzelná v tom, že pořád není tak dotčená jako to Labe, není pořád tak zničená, není tam tak obrovský tlak a skrývá v sobě obrovský poklady. Osobně kapra, kterýho si tam cením nejvíc, tak je řádkáč. Vlastně můj druhý v životě, prvního mám z toho zmiňovaného Samberku, druhý je tady z té řeky. Kdy jsem tam seděl, myslím si, že mám o něm i článek, jmenuje se to, teď jsem zapomněl, myslím, že loni jsem ho vydával, ten řádkáč je tam zmíněný, je tam i vyfocený, je tam vlastně i ta cesta, jak jsem se k němu dostal. Ten článek je moc hezký, všichni si ho přečtěte. Takže ta řeka pro mě znamená taky mnoho, jakože jeden čas to bylo pro mě taková meka, kam jsem mohl jet jenom na rychlovku. Jel jsem těch 100 kiláků klidně na noc. Takže tu řeku mám opravdu rád a můj nejlepší kapr, nejvíc ceněný je řádkáč. Ten je jako top. Super, super, dobré. A OK, já jsem postrehl, já jsem si samozřejmě tě trošku lustroval, pozeral jsem si nějaké ty tvoje videa a viděl jsem, že jste byli na Palave. Ano, okay. Tak. Je tam. A zaujímavé je to, že na sedmičke, aspoň teda pre mňa. Tak, to pro všechny. A tak už jsem, no, už jsem to říkal, vždycky jdu proti proudu. Nikdy mě nebaví dělat věci, co dělají všichni. Proto i natáčím stylem, jakým natáčím. Všecko vlastně dělám úplně jinak. A já vlastně pozoruju posledních pár let jenom D5-ku, jenom D5-ku a věděl jsem, že existuje taky D7-čka. Viděl jsem ty ryby z D7-čky. Je to
Tam jsou jako nádherný ryby a obrovský děla, ale není jich tam tolik. Není tak snadný. Neříkám, že je to snadný na D5, to bych zase jako asi klamal. Ale přece jenom je to snažší. Dneska už tam mají všichni lodě, každý má známýho z lodí. Je to takový, jakože není to úplně jakože tak těžký, neříkám, že jednoduchý, ale ta sedmička je pořád opředená spoustu tajemstvíma. Je to prostě úplně nejstarší přehrada, byla vlastně první. Je mělká, jakože tam je všude snad 30 cm až metr vody, pak se to na chviličku zlomí, ale málo. Je to fakt, je to spoustu bordelu, je to strašně zajímavá voda. A mě to táhlo prostě tam. Tam vůbec ani sám nevím, proč jsem se tak rozhodl. Asi prostě mě to tak vzalo. Jakože viděl jsem ty fotky ze sedmičky, viděl jsem tu krajinu kolem a věděl jsem, že to je to místo, kam my chceme natáčet. A nehledě na to, taky ten důvod byl jeden z těch, že na pětce vlastně končily akorát závody. A měl jsem zjištěný od kluků, že na vítězný fleky se stojí fronty, aby se dostali tam, kde nachytali nejvíc kaprů nebo ty největší, tak tam už je na střídání čekali lidi, až odjedou, aby si tam mohli zachytat. Takže to jsem nehodlal podstupovat. Takže to bylo takový to definitivní, proč na sedmičku. Ja som sa bavil aj s chalami, čo chodia tiež, čo sú, bývajú na Morave a chodia na Peťku. A hovorili, že tento rok to bol brutus, šílený. Lebo že tam bolo strašne veľa ľudí. No. A to bude horší a horší každý rok, jakože, tak přece jenom je to sledovaný a každý si dneska myslí, víš to sám, že někde chytíš kapra, chytíš tam 20 kilového kapra a hned si tam všichni běží sednout, jako kdyby tam na ně čekal. Nám se to stalo osobně, když jsme natáčeli na Labe na Střekově, to bylo to extrémní Labe, nevím, jestli si to zaznamenal, tak tam se štěstím obrovským, to není tak, že bych byl magnet na 20-kilový kapry, to víš sám, že to takhle není, tak s obrovským štěstím, zvlášť při natáčení, jakože aby při natáčení všechno sedlo, to si nikdo neumí představit. Jo. Mě i psali konkrétně k té pálavě, k té D5, proč jsem chytal na tak signální jakoby, věci, protože jsem tam měl ronírek s klasickou koulí a s popkou, se svítivou, se signální. Že asi rád jezdím. Tak jsem vysvětloval, že se natáčí a když bude video bez ryb, tak to bude o ničem. A já nejsem takový typ, který jezdí někam, tam nachytá, natočí si to a pak to prostřídne do toho videa. To přece nejde. My opravdu to, co se tam stane, to natočíme a to já potom se stříhám a vypustím ven. A to byl ten důvod, proč chytám na takovýhle signální věci, aby to všechno sedlo do sebe a to se nám povedlo na tom Střekově, že jsme nachytali velký ryby a okamžitě se strhnul obrovský boom, což mě do dneška mrzí, že možná, že dneska bych ani ty dvacky tam nedal, protože jsem nečekal, co se tam stane. Začali tam jezdit s karavanama a bylo non-stop obsazeno a prostě jako kdyby tam ty ryby na ně čekaly. A zrovna ten Střekov to je pod jezem a od toho místa je to otevřený Labe až do Hamburku. Už to není žádný jez, nic, je to, ta ryba může migrovat obrovský úseky z Německa do Čech, kam chce. A oni jdou na to jedno místo a čekají tam, že se tam stane zázrak. To mě trošku mrzí do dneška, že myslím si, že natočit bych to natočil úplně stejně, ale nedal bych tam ty dvacky. Protože to, co se pak děje, je šílený. Možná samozřejmě nám velká ryba se třeba na pálavě nepovedla, ale myslím si, že kdyby povedla, tak ji tam ani nedám. Protože to bych okamžitě to místo zabil dneska. Nevím, proč to tak je. A na té pětce je to samé. Do těch závodů, při těch závodech to zveřejní úplně všechno. A samozřejmě pak tam stojí fronty a čekají, až si zbalí, aby mohli jít chytat na jejich místa na krmení. To je šílený nešvar. Jako. Je to. My jsme se bavili, já jsem se bavil aj so Skopexom, aj s různými chalami o tom hovorili, že na jednej strane tí ľudia, alebo tí testeri, takí, alebo teda tí členovia týmu musia teda niečo robiť, musia vyvíjať nejakú aktivitu na to, aby mali nejaké fotky, nejaké videá a podobne. A druhá tá odvratená stránka toho je, že prepalujú tie miesta naozaj. Že, preto potom napríklad som sa pýtal aj Jirku, aj chalanov ostatných, že čo robia, oni preto chodia aj do Francie, alebo teda niekam ďaleko, lebo tam majú naozaj ten kľud, a tuto sa s niekým hádať alebo čakať frontu, že ježiš, tak za týždeň dojdem a pustí mi tam miesto alebo tak,
Proto se snažím teď už natáčet opravdu na velkých vodách. Začal jsem si úmyslně vybírat vodní nádrže, které jsou teda těžký. Bohužel třeba to Labe známe, takže víme, kam si sednout, aby jsme ty ryby nachytali. Ale už se mi tam nechce. Radši si vybírám ty velký nádrže, kde stejně jako kluci ve Francii, kde jedou na 5000 hektarů vodu a těžko jim tam někdo bude za to nadávat, že něco propálili. To samý, my jsme byli vlastně letos na Rozkoši, pak jsme byli na té sedmičce, takže se snažím vybírat. Samozřejmě budeme ještě natáčet i na menších vodách, třeba na Berounce chceme, ale určitě to udělám už tak, aby jsme to úplně nezabili, protože dneska už je to tak, že mobil má dneska v kapse každý tam má super kameru. První z mých videí je z Bledu, to jsem celý natočil na iPhone 7, jenom s gyrem, takže vlastně se to dá dneska natočit a dneska už je to i to pozoru, že ten boom je těch videí začíná stoupat, opravdu točí každý, některý kluci to mají fakt super, už vymazlený, takže bude to horší a horší a myslím si, že nezbývá, než se s tím jako smířit postupně. Vím, že jsou obrovský tlaky, na mě byly taky, zrovna Krstolabe. Vlastně mi tam vzali i potom papíry, kdy jsem přetáhl o 10 minut. To bylo vlastně loni 1.1.2020 ve 22.10 mě vzali papíry. A kluci mi to nezapomněli říct z té rybářské stráže, že to je vlastně, že po mě jdou za to, že tam ukazují místa. Ale já si myslím, že stejně to nejde zastavit tohle, že když to neudělám já dneska, udělá to zítra někdo jiný a ty videa budou víc a víc a víc a už to nejde zabrzdit tohle, jako tenhle rozjetý vlak. Hej, ano, to je aj videami, fotkami, všetkým, sociálne siete, všetko je prepojené, jasné. Tak. A dobre, ty si spomínal, že si plánoval na rok 2020 Balaton. To sa predsunulo na 21 alebo? Ne, to byly, ne, myslím Balaton, kde si mě nepochopil, IBCC. To byly vlastně je, na jasné, závody. Ty si mal být media tým. Tak. Chtěl jsem si to jet natočit vlastně z pohledu media týmu, jakože jako, iba prostě tak, vítám. Prostě bych to, tak. Tak to byl můj plán na Carp Show, že bych natočil něco takového jenom úplně něco jiného. S kým si mal jíst? S klukama z Bad Carps. To jsou kluci Šafarčík. Já nevím, jestli to poznáš úplně. To není ještě známá skupina kluků. Oni chytali se mnou v Imperial Baits. Všichni. Teď od loňska vlastně si rozjeli svoji firmu. Takže Martin Šafarčík, ty už teď jedou si svoje. Tak s nima jsem měl jet. Ale vlastně nechtěl jsem natáčet jako je. Já jsem chtěl natáčet všechno. Nebylo cíl jako být jenom s nima. Já jsem si chtěl, měl jsem domluveno s více týmama, který jsem chtěl objet a natočit to, co tam probíhá, podobný rozhovory, jako máš ty. Takže něco takového, zase něco jiného, ale tak nevyšlo to. Jasné, rozumím, ale IBCC, alebo teda oni, keď ho mali zaplatené, tak buď sa to presúvalo na druhý rok, alebo na jeseň. A oni chytali, niečo. Oni pak jeli, jasně. Oni išli na jeseň, hej? Tak, ale tak teď už je rozjetá, byla ta korona a já už jsem nechtěl něco riskovat, někam jezdit. Nechávat se testovat 20krát, to už nebylo pro mě, takže to, už jsem to potom, z tohohle důvodu jsem to potom odpískal, protože s tou cestou do toho Maďarska jsem měl spojenou cestu i na to Slovensko, kde jsem chtěl natáčet na té řece a to vlastně byl nesmysl v té době. No. Mm-hmm. A Dunaj si chceli stočit normálně velký hlavní tok, alebo nějaký menší Dunaj, alebo ramena? Takhle, byl jsem domluvený s mým velkým kamarádem a hlavně jsem byl taky domluvený s Pirkem, s tím jsem právě tam měl natáčet. A nechal jsem to úplně v jejich režii, takže ani nevím, kam jsme měli jet, popravdě. Někam jsme měli jet určitě, ale myslím si, že na malej, že na velký asi ne, že, protože vlastně jsem chtěl přejíždět ze Slovenska, výbavu jsem pořádně sebou nechtěl brát, aby mi teda z Maďarska, aby mi to tam nikdo neukradl. Takže myslím si, že jsme se domluvili na malej Dunaj. Já myslím, že jako za jenom Pírka, tak asi skoro na velký. No, tak sám nevím, už to nedopadlo, je to škoda, ale nedopadlo to, tak mě třeba Robo Galánek, nevím, jestli ho znáš, tak ten mi říkal, ať přijedu klidně jenom s autem, že všechno má čluny, všechno mi pučí, takže nevím, jak by to dopadlo, dneska se to asi nedozvíme, protože jsem tam nevyrazil, ale uvidíme, třeba bude druhá šance ještě. Jasné. Dobré, pojďme trošku k YouTube. Kedy si začal, bo kedy ti napadlo, že spravíme nejakú carp show alebo budem robiť nejaký seriál videí? Kedy ťa to napadlo, alebo jak? No,
takový ten úplně prvotní impuls byl jakoby pro mýho syna. Něco tady pro něj nechat. Vůbec jsem neplánoval něco takového, to, co se to zvrhlo potom. To je tím, že jsem prostě maximalista a všechno, co dělám v životě, tak jsou to vždycky obrovské bomby. Když jsem jezdil motocross, tak to nebylo tak, že bych se jenom tak vozil někde zase prostě doplná, všechno nový, motorka, závody, 3x v týdnu tréninky, blázen prostě. A ty videa začaly úplně nenápadně, jenom tak chtěl jsem, jakoby ten důvod byl nechat tady něco po sobě, na co se třeba můj syn za 10 let, za 15 let podívá a uvidí, hele, to byl táta. Tak to byl takový prvotní impuls. No a pak se to vlastně zvrhlo, najednou se to začalo skládat, já jsem to začal objevovat. A vlastně jsem takovej, že si všecko dělám sám, to znamená, všechno si natáčím sám, kluci mi vlastně trošku pomáhají s kamerou, pak to všechno zvučím, stříhám, barvím, vydávám, všechno vlastně dělám úplně sám. A to mě na tom strašně baví, že jsem se vlastně začal najednou učit nové věci, co jsem začal objevovat, ty moje první díly nebyly nic moc, na to moc rád nespomínám, to byla kvalita natočená kalkulačkou. Takže, ale postupně jsem to vystříhl, jakoby se dostával, začal jsem objevovat ty tajemna toho střihu a toho všeho, což je jako zajímavý. A to mě začalo bavit a najednou se to odšpuntovalo a rozjelo se to. Můj prvotní jakoby nápad byl to, co vlastně David Forst přestal dělat v CarTimeu, kdy dělal recenze na různý produkty. To mě vždycky, jako, přiznám se, že možná nejvíc bavilo z toho celého CarTimeu. Takže jsem to chtěl dělat. Vymyslel jsem vlastně car test. Po prvním dílu jsem zjistil, že tenhle směr a tahle cesta není úplně správná, protože jsem zase narazil na českou mentalitu lidí, kdy nemyslím diváků, ale myslím těch firem, kdy vlastně ten se nesnáší s tím a ten zase s tím. A já, abych mohl mít v pořadu třeba plácnu Fox, tak ten tam nechce mít než. Takže nedalo se dělat to, že jsem oslovil ty firmy, já jsem to chtěl tak, že mi to pošlou, já to tam zrecenzuju a pošlu jim to zpátky. Nic za to nebudu chtít, do dneška nic nechci, protože pak vlastně přestal bych být nestranný, když bych na to dostal nějaký prachy. Takže to dopadlo tak, že bych si to všechno musel kupovat, což je nesmysl, co s tím budu všem dělat. Krám vlastně rybářský nemám, kde bych si to mohl půjčovat. No a na tomhle celým to selhalo, že se mezi sebou tak nesnáší ty firmy tady u nás, že je naprosto nemožný se domluvit aspoň s 10 firmama a s těmi spolupracovat. V té době právě do toho vstoupil Lukáš Grof, který vlastní značku Giants Fishing a zastupuje ty ostatní. A hned od začátku, aniž by mě znal, tak do startu mi prostě poslal nějaký věci a řekl, hele, dobrý kámo, pohoda, vyzkoušejte si to, natočte to, pak když to nebeští, pošli to zpátky. A tam jsem zjistil, že on je moje krevní skupina a proto vlastně pokračujeme takhle dál ve spolupráci a s ostatníma jsem zavřel a pomaličku ten car test jsem musel pomaličku přetransformovat na to, co je to dneska na Carp Show, protože je nemožný prostě spolupracovat tady s 5 firmama najednou, jako to nejde, jako. No. Je to veľký konkurenčný boj, jasné. No, jasne. No, a jsem to pak i přemenoval, protože začal být trošku tlak z pořadu Carp Time, protože mý naivitě, která mě opravdu občas provází životem, tak jsem si neuvědomil, že obě dvě zkratky jsou úplně stejný. A všichni si to najednou začali spojovat s pořadem Carp Time, že je to nějaká odnož toho pořadu, což jsem vůbec nechtěl. Nechtěl jsem ani nějak škodit Carp Timeu, takže jsem vlastně, myslím si, že v třetím díle, kdy jsme natáčeli Orlík, to přejmenoval na Carp Show a už jedeme jenom takhle. No. Jasné. Lukáš má aké značky všetky pod sebou? Tuším, Witchwood? Má Witchwood, Gardner a svůj Giants Fishing. To jsou vlastně ty nejdůležitější firmy, které mě zajímají. Nevím, co všecko ještě vám, má ještě nějaký bojilísi, ale to mě nezajímá. Mě zajímají hlavně tyhle ty tři značky. Gardner, Witchwood a Giants Fishing. No. To je taková topka. Hej. A dobre, čo plánuješ? Takto, ja sa te najprv opýtam na preteky. Čo ty a preteky kaprárske? No,
Na ty taky nemám dobrý vzpomínky, protože měl jsem to strašně rád, bavilo mě to ne jako z důvodu nějakého závodění, ale vždycky se tam sešla jakoby různorodá parta lidí a byla docela sranda. Poznal jsem tam právě mýho velkého kamaráda ze Slovenska, Robo Galanka, tím ho zdravím, určitě se dívá. Jsme teď skoro jako bráchové, je to super. Takže to byly takový důvod, co mi jako závody dali, ale taky jsem tam zjistil, že se tam moc pije. Já nepiju skoro vůbec, dám si jedno pivko a tím to pro mě končí. A vlastně na posledním závodě, kde jsem byl, tak se stala taková nemilá věc. Se tam jeden opil, vyjel na hlavní, tam udělal průser, naboural. A my, když jsme chytali vlastně druhý den, tak nás přehazovali z různých stran a teď my jsme chytli kapra, ty nám to tam hned začali házet. Začali si krmit dál, nevím, co tam házeli, jestli to nebylo mejdlo. Mm-hmm. A tohle to mě přestalo o tom bavit, jakože taková ta lidská schválnost a já jsem si říkal, já chodím do práce, mám denodenní stres a pak jedu ještě na závody a tady jsem zase ve stresu, protože mě všichni okolo hrozně serou. Jako, takže z toho důvodu jsem přestal jezdit a vůbec už asi myslím, že 4 nebo 5 let jsem nikde nebyl, nebo 4 roky si myslím, že se nebyl na závodech a určitě se na žádný nechystám. Jako. Tak je to i z mýho pohledu dneska už vyhozený peníze. Já když někam jedu, tak si to místo můžu vybrat, sednu si kam chci a když to tam neberu, tak si sednu za 2 dny jinam. Na závodech to nejde, sám víš, že jakmile sáhneš do toho klobouku, tak tam se to rozhodne. Jakmile to vytáhneš, máš jedničku, chytáš na jedničce, seš tam týden a prostě i kdybys tam tu rybu týden neměl, tak tam prostě musíš sedět, i když sám moc dobře víš, že to je prohraný boj. Takže z toho důvodu už vůbec, jako ten čas je pro mě tak drahý, že strávit ho někde týden takovýhle fleku je pro mě noční můra, takže vůbec. Jako. Jasné, chápem. Chápem. Dobré, pojďme se trošku pozrieť na to, co plánuješ na nadcházející sezónu. Lístok už máš, či ještě si nemáš povolenku? A mám, já mám vždycky všechno hey. Hned, no jasně. Hej, super, to je super. I malej, oba dva už máme. Vždycky kupujeme celosvaz, takže můžeme po celé republice, jako vždycky. Plány jsou jednoduchý. Hlavně být zdraví všichni, to je takový plán nejvíc. A co se týče ryb, po loňském roku, kdy jsem měl naplánováno spoustu věcí, tak jsem se rozhodl, že už nic plánovat nebudu. Že prostě uvidíme. Podle času máme vybrané nějaké destinace s Pavlem Krausem, který se mnou natáčí Carp Show, tak jsme vybrali, kam zhruba pojedeme. My spolu jezdíme i normálně na ryby, nejezdíme jenom točit. Mám samozřejmě takhle víc kamarádů, s kterýma jezdím. A neplánuju to. Vůbec nemám ani vlastně zahraničí dneska odpadá, to vůbec je pase. A ty zajímavé vody, které mám jako na mém backlistu, tak ty jsou všechny v Čechách, takže uvidíme. Uvidíme. Podle času a podmínek. Hej, ty si spomínal, že prvé video si točil na bledě. Ty si byl na bledě raz? Jenom jednou, jo. A bylo to tak, že vlastně my každý rok se svojí ženou jezdíme na rybářskou dovolenou, protože ona je nerybářka, nemá to ráda, nezajímá jí to. Ona je kavarenský typ a nakupovací typ. Takže ta naše dovolená musí být spojená trošku s luxusem. Pokud jí chci vzít na ryby, neexistuje, že bych jí vzal na týden do bivaku. To by mi asi neprošlo. Takže vlastně jezdíme na takovýhle zajímavý místa. A ten bled, sám víš, jsi tam byl, tak pokud si to chceš užít, udělat si to pěkný a nejenom o rybách, tak tam to opravdu jde. Mají tam super restauraci, ubytování je taky v topu. Můžeš mít hotel, my jsme teda jamo, protože mám auto, kde se dá bydlet, takže byli jsme tam. A měli jsme to tak, že jsem ráno chodil chytat na 3 hoďky, pak jsme šli spolu na procházku do restaurace a zpátky k vodě jsem chodil někdy kolem 4., 5. zase na 3, 4 hoďky. A to bylo prostě taková jakoby dovolená spíš. Nebyl to plánovaný rybářský výlet. No. Mm-hmm. Ale byl jsem tam jenom jednou a už se tam asi nejspíš nechystám. Stačilo. A důvod? No, já jsem totiž ve znamení blíženců a ty potřebují neustále nasávat nový věci, nebo aspoň já to tak mám. Takže, protože už jsem tam byl, možná by se mi líbilo tam někdy natočit carp show s klukama. Vzít tam kluky a ukázat jim tu dřinu tam, co to je stávat ve 3 ráno a jít spát v 1 ráno a jít takhle 4 dny za sebou. To fakt je hardcore. Tak to bych jim chtěl ukázat. Klukům se tam taky moc nechce, takže já už tam nemám co hledat. Už
už jsem to viděl všechno, už jsem si to vyzkoušel a chtěl bych zase někam jinam. Chtěl bych do Rakouska třeba něco nového. Ochutnat. Ja si pamätám, že ja keď som sa vrátil z Bledu, tak všetci, ty, aké to bolo, že pecka Bled, ne, a ja zničený úplne. No jasne. A oni sa ma pýtali, že a čo je, aké máš spomienky na Bled, ne, alebo tak, ne, a hovorím, najväčšia spomienka je to, keď sa o jednej v noci pretekáš s niekým vozíkom v noci tam po tej no, ja si to pamatuju do dneška, když jsem tam přijel poprvý, první den jsme tam přijeli, prošli jsme si to, že zjistil jsem co a jak, kde se dá chytat. Všichni vlastně se ženou proti schodům, to je takový legendární místo, já jsem tam přišel, tam smrděla všude moč, chcanky, no, strašný místo úplně, jakože bivaky tam, teď to je zakázaný, tam to každý měl, já jsem byl úplně zhrozený, protože ty fotky samozřejmě jsou romantický a teď jsem tam viděl tohle ghetto, tak jsem věděl, že na tuhle stranu určitě chytat nepůjdu, takže jsem chytal na druhé straně, tam to je docela fajn. A pamatuju si do dneška, jak jsem vlastně si dal budíka na 3:30. Teď jsem vylez ráno, já jsem bydlel vlastně v kempu, takže jsem byl a hned na začátku jsem si to zaplatil to místo, abych to neměl daleko k vodě. A teď jsem vlastně začal nakládat v klidu vozík, pomaličku jsem se vybaloval, bylo ticho, že všichni spali a najednou vidím okolo sebe po té asfalce jeden vozík, žum, druhý vozík, žum, tak jsem zrychlil, začal jsem to tam rychle házet, kurtovat, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý vozík, já už úplně hotový, říkám, no to nemůžu stihnout, tam nebudu si mít kam sednout. Taky, že jo, samozřejmě jeden kluk seděl na tom místě, kam jsem chtěl já. Přišel jsem tam, pozdravím jenom tak jako na půl huby anglicky, něco se odpovědělo. A říkám, tak nevím, kdo to je, sednu si prostě vedle něj, seru na to, prostě nebudu to řešit. Tak jsem nahodil, ten člověk měl asi po půl hodině záběr, tak jsem se tam šel podívat. No a zjistili jsme, že jsme oba z Čech, že se známe ze závodů a do dneška se kamarádíme, takže super, takže to bylo takový zajímavý a vlastně celý ten Bled jsme tam strávili spolu, ten rybářský, byl celou dobu se mnou a bylo to super, no. Ty si tam byl, Martin, v takých okolnostech, jak to aj teraz je, že například predají už len 10 povolení za deň. Já myslím, že to je 3 roky, co jsem tam byl já, takže už to tak bylo, no. Už to tak bylo. Nebo to tak drahý, myslím, že jsem platil za den 50 euro, dneska je to asi 70 euro. Nebo myslím, teraz je 57. Jo, 57, tak sedmička tam je, tak 57. Ale bylo to takhle, no, jasně, že jo. No, tak ono se nedá ničemu divit, to, co se tam děje, už jsem to vlastně říkal, že jo, to je šílený. Mm-hmm. Já jsem z toho byl úplně jako otrávený, vůbec jsem vlastně ani nechtěl jít chytat, protože to, co tam u těch schodů jako vydváděli Italové a i Češi, tam byli v tom zamotaný, to je šílený. Kam tam chodí na záchod, že jo, teď si vem, tam není nikam kam jít, je tam jenom plot, tak já nevím, kam tam jako chodí, ani to nechci radši vědět, jo. Já jsem tam byl vtedy sám a podarilo se mi teda dostat, já jsem pod schodami chytal jedenkrát a naozaj neodporúčam nikomu, kdo chce jít na Bled sám. Lebo tam fakt, keď ste dvaja, tak aspoň vybereš prúty, ten druhý ti to postráži a môžeš ísť do nejaké na ubytovanie alebo niekam, ale tam fakt sa nemáš kde ani ísť na to, ale vôbec, tu ani nič, to je brutál. No proto to tam tak vypadá, jak to vypadá. A nedivím sa ani těm Slovincům, je to nádherný místo, jako fakt jako stojí to za to vidět a stojí to za to si to vyzkoušet, tenhle způsob plovu, kdy se chytá vlastně od rozjednění do 11. V určitých úsecích to je teda od rozjednění do setnění, tam bacha na to, tam na to doplatil jeden Slovák, co tam byl, tak ten to teda ukecal, ale dostal si 200 euro. Ten tam chytal právě do 11, ale tam se smělo jenom do soumraku. Takže stojí to za to vidět a zkusit si to, tu dřinu. To jako je to zase něco jiného, je to jiný styl, je to fakt mazec. Škoda jediný, co jsem teda neměl, tak Vietnamky se teda se mnou žádný nefotili. To nevím proč, asi se mě báli. každý tam měl fotku s Vietnamcema nebo s Japoncema, nebo kdo tam jezdí. Já nic. Ano, tam podobereš rybu, všetci ti aplaudujú. Tak nic, to jsem neměl tam vůbec. Já jsem tam už třetí den spal, tak už na poli a prošla taká Číňanka, že foto, však OK. Ale ona si ma akože odfotila s tým kostolom, ja jak tam sedím po polo, tak tam budem mať teda zážitek. No, tak to ja som vôbec nemiel. Tak možná to bude taky tým, že sme mieli sebou psy. Tak to asi možná to bolo tým, že sa ich báli drobet. Hej.
A dobre, dobre, hovoril si, že teda plány nejaké extra neplánuješ a je to spojené aj s Carp Show? Nevieš teda povedať, že jak bude Carp Show 21, čo tam bude, čo môžu diváci čakať? Tak určite bych chtěl do Prahy. To je takovej můj už sen, už jsem to chtěl loni, nestihli jsme to, nebo jsme to z nějakých důvodů nezvládli, nevím už proč. Tak chtěl bych chytat určitě v centru Prahy, to mě strašně láká, to je hodně zajímavý. A pak tam ta zmíněná Berunka, ta je taky krásná, tam určitě chceme někam se zavřít do nějaký džungle. A pak je to otevřený, pak jsou tam ve hře v nějaký vodní nádrže, určitě bych chtěl, mám teď rozjednaný jednu vodní nádrž, nechci říct právě jakou úmyslně. Takže mám to docela se zajímavým člověkem rozjedaný, který tam pojede s námi jako host. Vypadá to hodně nadějně. Všichni ho znají, je to takový zajímavý týpek a na to se taky strašně těším. Tak to je takový jakoby asi start toho začátku roku a pak uvidíme. Pak sám nevím. Jasné. A dobre, poďme postupne, prejdeme na tú diskusiu alebo teda na tie otázky od ľudí, čo chodili buď do storíčiek alebo aj dneska. Dneska sa pri tom Imperiale Bites niekto pýtal, že či máš nejaké obľúbené boilies. Tak obľúbený boilies mám. Je to boilies Elite Strawberry. To je boilies, ktorý mne provází úplne práve od samotného začiatku. To je jedna z veľkých výhod značky Imperial Bites a Maxe Nollerta, že vlastně používá stejné receptury už několik let. To Elite Strawberry je stará koule a samotný třeba Elite, čistý Elite, je strašně stará koule a strašně stará receptura a on ji používá do dneška. Není to tak jako u jiných, kde se zvykneš na nějaký boilies a oni ti ho přestanou po 3 letech vyrábět, protože se neprodává. U Maxe do nedávna bylo asi jenom 6 druhů boiliesů, víc ne, pak vlastně si k tomu měl různý dipy, gely a jako různě s tomu zalejvat játrama, aminodipama, aminogelama. To bylo jediný, jak si to mohl jako vylepšit a to je to super. A od začátku mě provází Elite Strawberry, to je ta tajná směs boilisu Elite, do který přidal jahodovou příchuť, nevím, co všechno tam přesně je, to neví nikdo. A to je boilies, který mě podrželo vždycky všude. Vždycky. To je prostě pro mě topka a to je vždycky ho mám v mým bordel autě. Mm-hmm. A další otázku, kterou jsem postrehol tuto v čete, tak bylo, že v čom stříháš? Já to vím, ale... A, tak ví to spoustu lidí, ale je to Final Cut Pro X. Je to střihový program přímo pro Apple, pro iMac. Takže i z toho důvodu, protože ho mám, tak z toho důvodu mám vlastně tablet, přes který se teď dívám na tebe, mám i mobil, mám všechno od Apple, tak aby to šlo krásně propojit, ty fotky, videa můžu různě přetahovat, nemusím nic komprimovat, takže z toho důvodu jsem si koupil Maca a nezjištně úplně, já jsem vlastně v premiéře asi něco zkoušel, měl jsem asi 13 nebo nějaká taková free verze byla. A tam jsem to zkoušel a pak vlastně mi moc nechtěla šlapat na tom Macu, tak jsem si koupil Final Cut Pro X a od té doby jedu jenom na tom. Ono Jasné. Je to vlastně hodně podobný, tam myslím, že velký rozdíl nejsou. Jako. A točíš na GH5, že? Uh-huh. A tak. Máš nějaké GoPročka, alebo také, alebo máš len jednu kameru? Mám toho víc, samozřejmě mám používám ještě Canona jako záložní kameru. To je Canon D80D, pak mám GH5, mám GoPro 8, a pak občas to zachrání i mobil. Protože, jak mi říkal jeden známý, lepší něco zaznamenaný než nic. Takže když je něco, nějaká rychlovka, klidně na mobil, nemám s tím vůbec žádný problém. Ono vlastně v mých videích to není ani tak jako o úplný kvalitě, že by to byl výstřel do nesmyslu. Ono udělat 40-minutový video jako v totálním topu je nemožný. To nevím, jestli jsi to někdy zkoušel, ale když třeba děláš 2-minutový video, tak se s tím dá pomazlit, vymyslet scénář, vymyslet spousta věcí, připravit se na to světlo, počkat si na to ráno správný. Ale když se točí Carp Show, to prostě se odšpuntuje a je to lavina, která se řítí. A točí se to všechno prostě tak, jak to rychle je a nedá se to úplně jako mazlit. Takže v pohodě klidně i mobilem. Jako. Ano, jasné, jasné.
To presne tomu rozumiem, akože jasné, keď si počkáš na tú zlatú hodinku ráno alebo večer, tak máš ten záber parádny, ale keď tak to robíš vlogovo, že točíš všetko, tak proste... To nejde, no, to nejde. Jako, určite to jde, třeba masterclass, než ty to umiej, ale to je štáb, kde sú vlastne dva zvukaři, dva nebo tři kameramani, režisér, to je prostě mašinerie, co nikdo nevidí a to my tady nikdy nedokážeme. Jako pořád je to pro mě jenom koníček a 90% si dělám sám, takže je to pro mě strašná honíčka, jako, takže to asi nikdy nebude. Hej, Kuba sa tu pýtal v čete, hovoril si, že si prešvihol raz do Bulovu a že ti boli odobraté papiere a že jak to dopadlo? Dobře to dopadlo. Dopadlo to tak, že ono to funguje tak u nás, když ti seberou papíry, to bylo to, co jsem zmiňoval toho 1.1.2020. Ten byl první člověk v České republice, který o to přišel. Jsem si vlastně koupil nový a hned mě zebrali. Je to tak, že vlastně on, ten, co ti to sebere, rybářská stráž má 5 dní na to, aby to poslala na svaz. Já jsem to propás v Litoměřicích, takže to posílali do Ústí nad Labem a ty mají 5 dní na to, aby oznámili ten přestupek mojí místní organizaci. Samozřejmě ten papír se ztratil, nikdo nevěděl, kde je to oznámení, takže až po mojí urgencích moje MO vlastně vyzvala to Ústí, kde to teda je a jak to bude. Takže ty jim to řekli, poslali jim teda, co se stalo. Já jsem dostal měsíc zákaz rybolovu, dostal jsem pokutu od životního prostředí, dostal jsem brigády od mojí organizace a po měsíci jsem to měl zpátky, zaplatil jsem, odpracoval jsem a svého činu lituji dodnes. Jasné, jasné. A dobré, další otázka, Carpe Ricci. Je pravda, že vás pri natáčení sponzoruje Lubošovo úzenářství? No, to je takový tajný sponzoring, který tady nemůžu ani říct, protože to, kdybych vyzradil, tak Lubošovi sežerou lidi i ruce, protože to je takový náš tajný kuchař a toho nesmím vyzradit, takže tak. Hej, potom Nikolas sa pýtal, že obľúbená voda a nej ryba. Tak to už jsem říkal, to je Labe. A nej ryba, já už to takhle dneska nemám. Nemám to, že bych vyzvihnul nějakou rybu. Pro mě fakt každá ryba je zážitek. Pro mě ta chvíle, kdy se rozjede hlásič, začne to řvát, tak ve mně najede obrovský adrenalin. A i když ta ryba má 10 nebo 15 kilo, to pro mě, já to dělám jenom pro tu chvíli, jenom pro ten okamžik, kdy se to rozjede, kdy běžím k prutu, kdy ho zdolávám a když ho mám konečně v odvěráku. Já jsem vlastně, jsem to říkal, jezdil jsem motocross. Nevím, jestli si nějaký jakoby takovýhle sport dělal, nebo kolo, nebo si jezdy. Ta chvíle, kdy stojíš vlastně na tom roštu, kde je okolo tebe 30 motorek, ty stojíš na roštu, neslyšíš nic, jenom jak řvou motorky, ty vlastně jsi absolutně soustředěný, koukáš před sebe a čekáš, až ten žebřík před tebou spadne. To je zhruba tak 15 vteřin, než to spustí, vlastně ukážou 15, pak je 5 a spadne to. Takže ten okamžik před tou bránou je hodně podobný tomu, když běžím k tomu prutu. Myslel jsem si, když jsem skončil s motokrosem, že už to nikdy nezažiju a vlastně to zažívám pokaždý, když takhle mážu k prutu. Takže opravdu dělám jenom pro tu chvíli, pro nic jiného. Super, super, super. A dobré, a tuto karamelový princ, na to jsme už tak častočne si odpovedal. Čo si urobil preto, že máš toľko spoluprácí? No, dělal jsem to prostě rád a dělám to do dneška rád. Já jsem to nikdy nedělal pro zisk nebo pro nějakou slávu, nebo mě tohle nikdy nezajímá. Já si do dneška přijdu úplně stejný obyčejný rybář, jako jsem byl před 15 lety. Pořád stejně. Já proto jsem i říkal, že vždycky odepíšu každému, dokážu se bavit s každým, pokud na mě někdo není hrubej, já jsem vždycky v pohodě. A dělal jsem vlastně jenom to, co mě baví. Jenom to, co mě baví, jenom že jsem megalomista a vždycky všechno dělám hrozně ve velkým. Takže možná proto potom ty firmy se začaly postupně o mě zajímat, ale jsem hodně vybíravý, takže to se mnou není úplně snadný. Hej, a Dvořák M, ten se pýtal, že či vedeš juniora ke kapražině,
ale to je asi z videí vidieť. Ja by som to trošku pozmenil, tú otázku, že či si ho musel k tomu viesť, alebo išiel sám? Vôbec. Jakože ja vlastne juniora beru od malička na ryby. Mám práve super auto na to, takže nemusím ho tahať do bivaku. To auto je v tomhle obrovská výhoda, když máš takhle malýho prcka. A myslím si, že jsem ho bral na ryby o 4 let. A už v té době k tomu, on prostě inklinuje k tomu lovu. On vlastně s mým dědou jezdí do lesa, můj děda má oboru nebo takovou farmu, kde má jeleny, tam si loví myši a prostě mu to je jedno, co loví. Takže ono to není ani tak o té rybařině, on momentálně prochází tím stejný, úplně, on je vlastně moje kopie. Já když se na něj podívám, vidím úplně sebe a chci mu dopřát to krásné dětství, kdy já jsem mohl být u mý baby a dědy, kde jsme bydleli v takové malé vesnici ještě na kraji, takže my jsme měli obrovský pole působnosti, kam jsme mohli dělat ty svoje lumpárny. Ty dnešní děti jsou o to ošizený. A já se mu to snažím právě tímhle dopřát, že ho vezmu na tu 4denní rybačku, kde ho slíknu, nechám mu jenom trencle. On za půl hodiny vypadá jako Mauglí, i mu takhle spoustu lidí říká. Už se to tak zobecnilo. Je celý špinavej, smradlavej, ale spokojený. Jede si tam to svoje, vyrábí si, on je strašně šikovný, takže si vyrobí prut ze dřeva, tam někde něco najde, vyrobí si prut, na to si vyrobil malý naviják, na to si sežene nějaký šňůru nebo jí ukradne mě z prutu. A takhle si tam žije a to je to, co mě na tom nejvíc baví. No. A to je i ten můj styl, jak ho k tomu vedu. Aby si tím postupně klidně prošel sám, do ničeho netlačím, jakože když nechce, nemusí, ale on většinou chce, takže. Jasné. To je snadný. On tuším hraje aj fotbal, že? Ty si trenér. Jasne, taký, no. Tak to je taký ešte taká moje. Cože? Že tam u vás Plzni, však tam je Plzeň dobrá v futbale, ne? No byla, než nám zavřeli Berbra. Ale to som videl, to je teraz nejaká kauza, to bol šéf z vládu. Tak teď už to takový není. No. Dokud tam byl, tak to bolo dobrý. Tak nás to bavilo všechny. A však je tam Limberský ešte? No, to jo, tak to je všechno v pohodě. Oni hrajou furt stejně, jenom už jim nikdo nepomáhá. Takovou tu rovinu už nikdo neřídí teď. Předtím to bylo snažší, no, teď je to trochu horší. Hej, Francesco Krchník se pýtá, či Slovenska nějaká velká prehrada, Šírava, Mara, alebo Králova. Tak Králova, to je vlastně moje srdcová voda na Slovensku. Myslím, že jsem tam byl 5krát. To je, myslím si, že pro mě nejtěžší voda, kdy jsem kde byl. Ta mě teda neskutečně vytrestala a čím víc mě trestala, tím víc jsem tam chtěl zpátky a tím díl jsem tam chtěl bejt. To je pro mě top voda, kam se chci určitě zase vrátit, rád bych tam něco natočil. A je to nádherná voda, ta fakt jako 1000 hektarů, dno neuvěřitelný, strašně bordelu a ryby sakra mazaný, takže to je voda, opravdu srdcovka, tam mě to bavilo a určitě se tam vrátím. Michal Vrut píše, cením za to přiznání z Plzní. A je to tak. Toto je. A Simon Kozík sa pýta, a co třeba ohře? Ohře, tam je taky plán. Dokonce se přiznám, my jsme teď měli natáčet zimní carp show. Sešli jsme se s Tomášem i s Pavlem, sešli jsme se na jednom místě v České republice, kde jsme měli natáčet. Jenže jsme se zase chytře trefili, protože je covid, bylo mezi svátky, mezi Vánocem a Novým rokem, tak jsme se zase trefili do toho, kdy je nejvíc lidí u vody a nebylo možné si tam nikam sednout tak, aby jsme mohli v klidu natáčet. Tak jsme se zbalili a byli jsme na Ohři. Jeden den tam jsme chytali, pak jsme přijeli ještě na Labe, na Malý Labe, tam jsme zase chytali a ta Ohře je nádherná, tam jsme se právě zastavili, chytali jsme tam jenom večer a ráno chviličku. A ta je super, takže určitě tam se podíváme. Zase je to těžký pro mě najít lokalitu, kterou nezničím. Jo? Že když tam, nedej Bůh, chytíme prostě velkýho kapra, tak buď to teda musím zašvindlovat, že tam nebude, anebo ho musím přiznat, ale pak tu lokalitu prostě zničím. Takže uvidíme. A ale ohře jakoby na mým backlistu, ohře určitě je. Jasné. A myslím, že padli dvakrát alebo trikrát padla otázka, či by si vedel chalanom odporúčiť, jak si vybrať miesto na rieke? No, to je těžká otázka, ale určitě se všechno řídí podle počasí a ročního období. To je alfa omega všeho.
pokud dokáže někdo pochopit tohle a samozřejmě používat taky telefon, kde je aktuální průtok, to je velký jako podstata, velká jako řeky, tak pak se dá dobře vybrat. Je to fakt jenom podle toho, kolik má stupňů voda, jaká je teplota venkovní, jaký je roční období a všechno se to točí jenom kolem toho. Jakože říct, že v zimě půjdu pod jez, je asi kravina. Tak asi tak. Jasné. V otázkach máme otázka na prut, alebo teda, jaké máš pruty, a prípadne navijaky? Tak, pruty mám hodně. Takže kdybych tady měl všechny vyjmenovat, tak tady budeme dlouho. Ale používám výhradně pruty od Maxe Nolerta. To jsou pro mě jakoby srdcovka, velký topy. Ty mám fakt rád. Jsou to takový nezničitelný pruty. Mám Tempationy desítky, 12 stopí, MK trojky. Ty jsou super, ty mám taky rád. Ten jsem dokonce, myslím, že zlomil v létě. To jsem totiž nahazoval a zachyt jsem za lehátko. Snažil jsem se nahodit celý lehátko, to nešlo, takže to byl poprvý v životě, co jsem tenhle prut zlomil. Mm-hmm. Ale tyhle pruty mám rád. Navijáky dlouhý roky jsem používal Shimano, pak, protože jsem měl Utegry XSAčka, ty byly super, to jsou takový, jako, myslím si, že dost podobný tournamentům Divam, takový krásný super navijáky. Mm-hmm. Pak jsem měl XSCčka, ale pak si myslím, že to Shimano začalo s cenou jít hodně dolů a začali to trošku šidit. Už ty navijáky nestály 8 tisíc, ale už stály 4, 4,5. A začala ta kvalita i dolů, takže jsem přešel na divu. Teď už jedu všecko jenom v divě. Mm-hmm. OK. Peter Bábský se pýtal, či plánuješ ještě bled? To už jsme vlastně probrali. Pokud by chtěl někdo z kluků, který se mnou vlastně dělí kapšou, dneska je to Pavel a Tomáš, tak určitě je tam rád vezmu jako průvodce a bylo by to docela zajímavý, bylo by to sranda, ale sám asi nejspíš ne. Mm-hmm. A potom tu byla otázka, že či máš někde v nějakom videu alebo na nějakom poste na Facebooku alebo na Instagrame odfotené auto. Jak to máš vyskladané postele, tak? To asi ani nemám. Myslím si, že ne, že to nemá. Auto tam někde vyfocený je, jaký mám. Je to T6, mm-hmm. Volkswagen, ale nemám to tam někde vyfocený. Car ale Riders, jestli to píše nějaká holka, tak můžu ukázat. No. Pak se paní nebude dívat. Room tour. Room tour. OK, Carbriders sa pýtajú, čo plánuješ, jaké vody v ČR na rok 2021, to sme už tak trošku povedali. Tak Carbriders, to už jsem vlastně říkal, je tam ta vodní nádrž a ta je bude hodně zajímavá, ta si myslím, že spoustu lidí bude bavit. Je to vodní nádrž, kde moc lidí netočilo, myslím si, že se tam nikdy nic netočilo. Že je to taková opomíjená vodní nádrž a ta bude hodně zajímavá. A tam právě bude ten speciální host. Takže to si myslím, že bude super. Markusko se pýtá, či máš nějaký sen, Kaprarině? Dneska už ne. Dneska už mám sen vychovat slušně svoje děti a udělat z nich dobrý lidi a po případě z Martinka udělat dobrýho rybáře. To je takový můj asi největší sen, jinak jak už jsem starší, tak ty sny se pomalu mění. Samozřejmě dřív byly úplně jiný. Když jsem viděl u Tomáše Blaška tu velkou rybu, tak byl sen chytit kapra 40 kilo třeba. Ale dneska už to tak není. Dneska už mám sny úplně jiný a jsou hodně zohlednění rodinou a rodinným životem. A jaký používáš bivak? Tak bivaku mám zase víc. Se mnou je to těžký. Nejčastěji, co používám při natáčení, ten myslím, že byl vidět v Carp Show na Spálavi, tak tam je Fox XXL, něco takového, nějaký takovýhle název to má, nevím přesně. To je takový obrovský bivak, do kterého vstoupíš, aniž by si se musel sklánět. To je super. A pak nejčastěji brolíčko od Giant Fishingu. To je topka. To je super. Dokonce jediný Giant Fishing dělá brolíčko to veliký, kam se složím já i s pejskama. To je super. To mám taky. A Robo, ten tvoj kamarád, Robo Galánek. Galánek. Že sa na vás teší, či vieš chytať jalcov?
Na to je specialista on, takže až se zase uvidíme, tak mi to ukáže. Já jsem ho totiž vzal na Labe a nic jiného chudák nechyt za 4 dny asi. Takže... takže nám to tady ukázal, jak se to dělá. Jasné, jasné. Chcel by som sa opýtať Martina, či má nejaké video, to sme už prešli, že či rozložený ten rozloženie toho auta. Ideme ďalej. Ale je fakt, že už sa mne na to ptalo hodne lidí. Jestli dokonce, myslím si, že padla ta otázka několika i na YouTube, jestli natočím video o svém autě. Tak to asi budu muset udělat. To by nebylo zlé, jasné. A čo si myslíš o momentálnej situácii v Caprari? Nerozděluje alebo spája? Já si myslím jenom jedno. Kaprařina je každý dotyčný člověk, který chytá, tak on je kaprařina. Já jsem kaprařina, ty jsi kaprařina. Každý, kdo dneska se na to kouká nebo chytá, nebo někde sedí u vody, on je kaprařina. A to, co si do svého života pustíš, to tam budeš mít. Jestliže si tam pustíš negativní lidi, tak se budou rozpojovat, budou se nesnášet a budou rozbroje. Když si do toho života pustíš jenom dobrý a pozitivně naladěný lidi, tak budeš mít takovou tu fajn rodinu kolem sebe a bude to v pohodě. Takže myslím si, že to netřeba se vůbec zabývat nějakýma kauzama, já to vůbec nečtu, když na někoho někde něco vyhrabou nebo někdo něco někde provede. Je fakt, že nezapomínám, teda, že když mi někdo něco udělá, co zabolí, tak neodpouštím, ale jak říkám, mít kolem sebe ty správný lidi a pak vlastně je to jenom o tobě, o ničem jiným. To, co, tak jak si to uděláš, takový to budeš mít. Presne tak, presne tak. Tuto máme zasa otázky na lokality. Lipno, prípadne rieka Morava, či plánuješ možno niekedy v budúcnu? Přišlo mi hodne nabídek na tú Moravu, tak je to taková hodne zajímavá řeka. Zase je tam problém, pretože je strašne maličká a ja to tam vôbec neznám. A přijet na nejaký top flag a ten totálne zničit sa mi úplne nechce. Takže určite tam chci na Moravu, to je to krásny kraj, ale Moraváky mám rád a nerad bych si je rozezlel, aby mi potom do Slivovice něco nenalili. Ale určitě tam chci jet. Ta Morava je krásná řeka. Jakože hodně je podobná dokonce mojí řece, která tady teče pode mnou. Ale v té naší řece není vůbec nic. To Moravě jsou krásné ryby. Uh-huh. A my jsme s Oskopexom v minulom podcaste preberali takú jednu vec. U vás v Čechách, aj teda u nás sa to už pomaličky rozbieha, že sa okolo pieskovní zbierajú súkromné pozemky. Máš aj ty takýto nejaký zážitok? Zážitok? Ja som myslel, že si zeptáš, jestli nemám pozemek. To som čekal na takovou otázku. Zážitku ohledne súkromných pozemků mám hodne. Bytostne to nesnáším. Úplne som na to alergický. Ale nedá se to zastavit. Je to prostě něco jako s těma mobilama, je to věc, která se rozjela. Ty lidi chtějí ty ryby mít jako dovolenou a ty podmínky jim to dovolujou. Dneska peníze má kde kdo, takže koupit si pozemek není až takový problém. Ale já osobně nesnáším to a nikdy bych si to nekoupil. Já bych si nekoupil ani chatu. Já si neumím představit, že bych musel 20 let jezdit na stejné místo. Mě bych se z toho úplně zbláznil. Proto jsem si koupil pěkný auto, v kterém můžu bydlet a dokážu s ním obět celou Evropu. To je to, co mě baví. Jasné. Myslíš, že přijde nějaká změna legislativy, alebo ne? Ne. Na tuto tému? Ne. Nikdy se nic nezmění. Tak dneska, pokud chceš dodržet demokracii, tak se nikdy nic nezmění. Musí ti dovolit cokoliv. Takže když bude to legislativa dovolovat, aby si někde mohl něco koupit, tak si to koupíš. Samozřejmě rybářský řád myslí na tohleto už dobách hodně zpátky, takže ty vlastně můžeš jet na ten pozemek chytat. Ale je to tak zrovna, myslím si, že o té vodě mluvil i Skopex, já jsem na to koukal, vím, o který vodě je řeč, tak tam to funguje tak, že tě přijdou prostě vyhrožovat a ty tam vlastně ani sám nechceš zůstat, protože jedeš si hezky zachytat a když ti tam přijdou vyhrožovat, viděl jsem video, kolovalo to na Facebooku, tam kluci zrovna na tomhle jezeře chytali z místa, z druhé strany, kde se jako chytat ještě dá, kde to není soukromý, myslím, že ty místa jsou tam dvě. Jediný, nebo tři. A tam je povoleno zavážení, jenomže ty lidi mezi sebou, který tam jezdí na ty soukromé pozemky, se domluvili, že se bude, že si můžeš odvést jenom bojku, tam si zakrmit z lodě a pak se vrátíš, ale chytat musíš z vodohozu. Ale povolený to je. On to dělal klasicky podle řádu a oni vyrazili s loděma a začali mu tam vyhrožovat. To video bylo na Facebooku.
někam v nějaký skupině kaprařina, že ho tam někdo dal. A přijeli tam různě ty lodě ze všech stran a začali mu tam vyhrožovat a ty tváře někdy jsem poznal, takže je to takový smutný, jako tohle. Je, no, člověk si jde oddychnout k vodě a potom taky to. Jasně, no, tak, ale je to tam tak, takže jakože já bych tam nemohl jet, samozřejmě na tu vodu pozvali mnohokrát, dokonce chtěli, abych tam natáčel, abych to tam o tomhle promluvil. Ale já jsem pak dost znětlivý, takže kdyby takovýhle věci došlo, tak myslím, že všech 10 člunů bych šel potopit a to by nebylo dobrý. Hej. A co je podle tebe lepší, krátká vycházka nebo delší, konkrétně na řece Labe? Tak určitě delší. Krátká vycházka jde praktikovat, když bydlíš 2 kilometry od Labe, jako 90% lidí, který se prezentují velkýma rybama z Labe, tak ty bydlí všichni kolem Labe, nikdo to nemá třeba 200 kilometrů. Takovýho neznám člověka, ty kluci tam tráví že, celý rok. Oni vlastně si nemusí brát ani jinou povolenku, oni si berou jenom svoji krajskou a jezdí jenom na to Labe. Takže těm je to jedno, ty můžou jet na 3 hodiny, protože když tam pojedou každý večer po práci, tak je to pro ně vlastně stejný jako pro mě na týden. Ale protože já to mám tak daleko, jako mám, tak musím jet prostě minimálně na 3 dny, ale určitě je to lepší, jakože na díl. To dá se spoustu věcí ovlivnit, můžeš se několikrát přestěhovat, když jedeš na 2 hodiny, toho moc nedáš. To je spíš takový po práci si jenom tak vypnout na chvilku. Takže já mám osobně mám radši, když můžu jet 3 a víc dní. No. Názor na soukromé revíry? Nezatracuje. Samozřejmě se mi nelíbí to převážení trofejních ryb, to je katastrofa. Ale myslím si, že tohle to docela už končí, že už to ten hlavní boom, ty ryby už jsou plný, ty lidi už nemají potřebu tolika nakupovat ty ryby, už se to zastavilo. Takže mi jako úplně nevadí, mám rád revíry, o kterých vím, že jsou čistý. Znám pár takových soukromých revírů. Myslím si, že zrovna třeba Lukáš Krása a jeho Sahara, že tam má vypiplaný ty ryby úplně odmala, že to není nic takového, že by někde nakoupil 25-kilový ryby. To se mi líbí. To je vlastně soukromý revír, s kterým nemám vůbec žádný problém, i bych si tam měl zachytat. Problém je spíš u mě, že mě by to nebavilo. Že sednout si někam, kde ty ryby jsou na to udělaný, mají ty tlamky roztrhaný úplně na hadry, protože chytli už po 50,000. Není to úplně pro mě. Je třeba nádherný, mám strašně rád Dolní Labe od toho zmiňovaného Střekova, kde je to Labe otevřený až do Hamburku. Tam vlastně chytáš ryby, který neměli nikdy háček v puse, v tlamce. Jo, tam chytíš kapra, když mu odevřeš tu papulu, tak má obrovský naběhlý pisky bez jediného vpichu, bez nějakého natrženého koutku a je to úplně divoká říční ryba. To je to, co se mi líbí. Ta zmiňovaná pískovna, kde se střídá asi všechny tady známý jména z Čech, mají tam pronajetý místa, střídají se, točí se tam na tom, tak ty ryby jsou v katastrofálním stavu. Já jsem ty fotky viděl, oni mají jenom zobáky dole, to je hrozný. No. To je vlastně už soukromka. Hej. Šnura alebo silon? Tak šnura určitě na vyvážku a jinak vždycky jenom vlasec, nikdy nic jiného. Ta šnura je na vyvážku, to všichni ví, tam je to jasný, že pokud vyvážíš 300 a víc metrů, tak ten vlasec má tak obrovskou průtažnost, že ten kapr, když zabere, tak ty než to na břehu zjistíš, ten kapr ujede 20-30 metrů a zajede ti do vásky, nemáš šanci s tím nic udělat, kdežto šňůra, okamžitý kontakt, hned to jede, takže pokud vyvážka, tak šňůra, jinak ne, jinak na Labi, ani na pískovnách, ani na rybníkách vůbec šňůru nepoužívám, jenom vlasec. Tak převážně se pak jede z vodohozu, takže ona se šňůrou, už jsem si to párkrát zkusil a ten mudlanec, který ti vylítne, když se to nepovede, když se to utrhne celý a vylítne ti to z toho klubka, ten chuchvalec, to není nic příjemného. Takže hej. Lepší vlasec. A vyvážka alebo odhod? Mám rád všechno. Ta vyvážka je maturita kaprařiny. Tam to je to nejvíc, co můžeš dělat. To, co dá nejvíc práce a nejvíc času. Je to taková ta tvrdá, správná kaprařina. Tak to mě baví, ale že bych to chtěl třeba praktikovat každý týden, to ne. Ten odhoz je super v tom, že si vlastně jdeš odpočnout k vodě. Už jsem zmiňoval moje auto, zastavím si, znám místa, kam můžu s autem, odevřu šoupačky, vyndám 2 pruty, za 5 minut mám nahozeno, můžu si lehnout do auta, vyrelaxovat, kouknout se na film, to je super. Jakože... Presně tak. A Martine, oblíbená montáž?
V posledním čase, protože pokud nejedu natáčet carp show, tak opravdu k vodě jezdím jenom na chviličku, jedu na 2-3 dny, tak je to Ronny Rig. To je super. Začal jsem to používat před 2-3 rokama i jako klasickou montáž na položenou, to znamená s těžkou koulí. Takže to je strašně chytlavá montáž, ta jako je opravdu smrtelná. Tam si myslím, že jenom ten kapr k tomu přičuchne a je hned chycený. Takže to si myslím, že je taková moje topka, to používám nejčastější. A pak klasiku úplně obyčejně navázaný 2 koule, to je taky jako funguje super. A dobré, ještě teda jedna posledná otázka. Jester 84 se pýtá, největší a tvoja ryba z Berounky? Největší moje ryba z Berounky, to neumím říct, protože já ryby nevážím. Nevážím už je nějaký čas. No, vážil jsem je snad jednou do carp show, to myslím, že bylo na tom pod tím Střekovem, ale jinak váhu vozím, ale nevozím už ani sak, protože ryby ani nesakuju, abych si je zasakoval do rána pro fotku nebo pro něco takového. Pokud se ta ryba mě líbí, tak ji vyfotím hned. A ta váha pro mě v určitý moment přestala být prostě důležitá. Už to nechytám na ty kila, už mě to nezajímá. Samozřejmě někdy trošku toho litu, když vidím, že je to velká ryba, někdy mě to trošičku zajímá, ale většinou spíš ne. Takže vlastně ani nevím. Dobre, Martin, ja myslím, že toto to môžeme ukončiť. Vyčerpali sme všetko. Máme časový rekord. Fakt? A jak dlho jedeme? Ani nevím, ja to tady nikde nevidím. Pol. Tak to, mne, to dobre, ako, mne to prišlo ako 10 minút. Tak super. Hej, je to taký carp talk, takže o tom sa dá rozprávať. Nepláte, ešte sliduujem nic. No? Martine, ja ti ďakujem strašne veľmi pekne za tvoj čas. Za to, že si prijal pozvanie, že sme ťa tu mohli mať, že sme ťa mohli vyspovedať, že si nám povedal niečo o sebe, nejaké plány na nadchádzajúcu sezónu a prajem ti pekný večer, nech sa ti darí. Ja moc ďakujem za pozvanie a teším sa třeba niekdy u vody. Zdravím všechny, co poslouchali, jsem rád, že si udělali čas, bylo jich tady spousta, takže to mě těší a uvidíme, doufám, že se třeba se všema potkám u vody. Super, ja by som ešte chcel zopakovať, že lebo boli otázky aj na záznam. Záznam bude určite na YouTube Ultimate Carp TV a tento podcast Zvuková stopa bude určite na Spotify. A ešte raz, Martin, díky a pekný večer. Pozdravuj junior. Díky, budú, mějte sa. Ahoj. Ahoj, čau. Čau.